Takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa a dneska si zahrajeme Fortnite vlastně a vím, že jsem na tomhle kanálu nevydával žádné jakoby prostě nějaké hernity, ale dneska už to asi budu už dělat, protože už mě navíc ani dlouho už jsem nevydali žádné tity, takže tak no, prostě. Takže dneska si zahrajeme Fortnite. Dneska vyjdou vlastně 2 videa, kvůli toho, že teďka hraju sám. Asi nevím, za 2 hodiny, možná víc, vyjde další video, kde hraju zase s kamarádama, takže doporučuji se podívat na obě videa. Prosím, a dejte mi aspoň like a dávajte odběr, like a my asi můžeme jít na to. A jak vlastně budu ve hře, tak se vám ozvu. Takže jsem ve hře a sorry za ty lagy, nemám úplně nejvýkonnější počítač, takže já bych asi padal sem tak ze začátku jako. Já jsem červená. To je jedno, je cenu korunka, to je nic. Oh shit, tak to nějak dobrý. Ne, zakám. Ne, jo. Tak ještě to jde. Sorry, zničili jsem mi sluchátka. Nebo spíš, jako nemám sluchátka, takže teďka trochu asi bude ozvěný více než dost. Ty jsi postav. To je to, jak vole. Super, to mě zadá, ještě jsem. Cápek, nech mě jednou. To je základ. Nemůžu teďka prostě nehraju teďka dobře, protože mi to drbuje FPS, takže tak no. Musíte, já jsem navíc teďka vzal počítač, takže se nemůžu hned tak rozehrát. Nevím proč, ale já musím prostě rozehrát počítač a takhle. Aby byl prostě teplej, jako, ne teplej, prostě aby se zahřál. Dobrá, a je vyšena, super. Dobrá, prostě jsem si zahřál a pak už se to na něj sakot dělá, pokud já nevím, prostě. Co je ten šis? DMR-ka super. DMR-ka není špatná, určitě si to nebude brát místo kombat. Jako shotgun, hláme se. Teďka bude všichni prostě vyjde. Kvůli toho, že si musím víc s tady tím kombatkou, teda se mi víc daří, protože jsem vyhodil tu kombatku. Aha, kombat jsem, super. Protože jsem vyhodil kombat AR, protože jsem hrajete dobře, ale není to jak s tím. Čistíme ranky fakt jako, pokud tu nebylo fakt úplně, že jako prostě na letáci obvykle mám. Stačí, že stanu tak dobrý. Se to nasaká, jak jsem jako dobrý. To
pojď, určitě tam nebudu chodit, kámo. Ještě no to je, no makrek, tak tam jdu. Tak tam půjdu. Aha, jsem to zakřik. Furt se to seká. Tak se láhám. Makrek. O, tak to jsem to jako... Oh shit. Ti říkám. Hej, já se bojím. Já se nebudu určitě. Jako... Teď se nechci milovat kvůli tomu. No, ale Cápek... Ne. Kam ještě, že mám teď? No, tak to byl fakt super nápad, chodit sem. Tak, teď dělají hluce. Než on tu přijde, protože bez tak tu vygresím. Já se tu bojím. Fakt super. No, začíná být v pohodě. No, to z matrauka nemám. Vidíme. Cápek. Vidíme. Ne, protože mě v ruce SMGčko. To se posrané. Co to má Cápek s aimem, vole? Super, ještě Cápek hráče. Jsem tady a... no, nevadí. Sorry, to jsem nechtěl. Tam nic vidět? No, dobré. Jsem to teď zapojil, no, jo. No, nevadí. Určitě co mluvím? Já jsem úplně ztracený, že? Nevadí. Od tohohle videa to bylo takové vše to bylo, protože nechci teď úplně natáčet úplně jakože strašně dlouhé videa. Asi to netrvalo úplně, že málo minut, nebo nevím, jak to dlouho bylo, takže já budu končit to tím, takže čus.